Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího videa ze hry Shelter 2. A nyní se můžeme teda vydat na cestu. Koťátka už teda nemáme. Teda jsem si trošku mohla domyslet, kam bych teda mohla jít, no. To jsme si mohli říct u konce té části, když jsem ji vlastně dohrála. Nevadí, tak já si najdu nějakou cestu. Možná půjdeme navštívit teda sněžnou oblast. A naše bratry vlky. O, tak nejdřív si teda půjdeme něco ulovit. Už nelovíme pro koťátka, už lovíme sami pro sebe, takže už nemáme žádnou hoňku. Můžeme si běhat, už nemusíme na někoho čekat. Ohohoho. Aspoň, že to. O, energie úplně plný. Super, super. Když koťátka mi chybí, jak to furt mňoukalo. Hej, volala, už nemůžu. Takže sněžná oblast je tamhle, tak se tam vydáme. Tak, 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 krása, běžíme, běžíme. A o, kamera nejde dolů, nevadí? Nevadí? A já tady chytnu králíky a ani nevím, že je chytám. To je lehké teď najednou. Tak nevím, kolik oblastí bychom mohli teda prozkoumat, a nebo kolik vlastně dílů to bude mít, protože teď je to takové už ne tak záživné, tady vlastně budu jenom lítat furt do kolečka, ukazovat vám nové oblasti a jestli to bude mít jeden díl, dva díly a potom v tom třetím, no, když to bude krátké, nebo bych to nějak smrskla do toho druhého dílu, no, uvidíme, jak bude vlastně dlouhý tenhle díl, určitě to nebude mít tak 20 minut, protože to by bylo nic moc, no, takže tady to obejdeme, tady vidíme krásný stromeček, začal nám pršet, zase všude blesky, ale už jich nelekneme, zamňoukáme si, Tak majestátně jsem to přešla. Tam ten blesk byl úžasný. No, tak se vydáváme na cestu, kde je sníh, ale mám pocit, že tam teď sníh nebude, protože se roční období teď mění. A teď je vlastně podzim. Tak uvidíme, co tam uvidíme. Doufám, že tam. Na jednu stranu ty vlky chci potkat, na druhou stranu je nechci potkat, protože se bojím, že nestihnu utíct a schovat se. A to by nebylo dobré, kdyby mě sežrali, teda já ani nevím, co by se stalo a radši to ani nechci vědět. Tak, ohoho, teď je to takové nebezpečné, protože nevím, jestli ty vlky uslyším, a nebo budu muset rychle jednat. Tak, co tady je za život? Zatím vidím jenom králíky. A ta energie k nám rychle ubývá, protože moc běžíme. Teď už nešetříme energií. Tak, tady si můžeme pokojně chytit králíka a celý ho sežrat. Se nebudu dělit s nikým, jenom se mnou. Dobře. A tady je, myslím, ten výběžek a tam vlastně můžu skočit, jo, aha, takže sem, tak musím jít, když na mě náhodou budou vlčíčci, trošku jsem tady uklouzla, nevadí, tak, máme tady dalšího zajucáčka a sežerem ho a mě děsí ty melodie, protože mu umí předpovídat to, co se blíží a teď to zní klidně a vesele. Hop, tak. A radši se tady pozastavíme, koukneme se. No. Vlastně jsem si vzpomněla, že by tady někde, nebo nevím, jestli v téhle části měl být mamut. Ale jako mrtvý mamut, neživej, ale měl by tady někde ležet. Někde v horách? Nevím. Bychom ho mohli zkusit najít. Když vážně si nepamatuju, kudy vedla cestička, ale já chci teď tady toho králíčka. S ním tady můžu takhle ťapinkat. Tam letí nějak ptáčci. Sežereme. Plníme energii.
Vypadá to, že jsou tady vlci? Aha, už nám tady bijou, až nám z toho melodie začala nějak blbnout. Nevím, co se to děje, proč mi to někdy takhle blbne. To nikdy nedělalo. Tak kde jsou ty sevině? Ta písnička. Čumuchám, čumuchám, a tamhle se už je vidím. Jejich alfa, bílý vlk. No, zasičíme na něho, nepoď, nás nedostanou. O, byl by pěkné, kdyby Shelter byl i jakoby z vlčího pohledu. Doufám, že někdy v budoucnu bude. No, no, no. Já skáču, jsou úplně hladový, ale se nedoskočí a ještě máme tak, takovou úžasnou atmosféru, prší tady blesky a je tady schovaný. No, skákej si. Kš, kš. Aha, už to vzdávaj, už je povolává Alfa Vlk. Alfa Bílý Vlk. Dobrý, už hřeme normálně, ještě počkám, že odejdou. A můžeme se vydat, už zmizeli na cestu. Ale tamhle jsou ty hory, že bychom se šli podívat do těch hor, jestli tam nebude mamutáček, mamut Manny z Doby Ledové. Doufám teda, že se jmenuje Manny. Myslím, že jo. Asi jo, určitě, když tak mě někdo opraví. Takže jdeme do hor. Wow, tady do křáčku si skočím. Vypadá to, že půjdu touhle cestičkou a měla bych se tam teda snad dostat. Vypadá dost strmě. A tady už jdeme jenom krokem. Krásná grafika, tu grafiku tak miluju. Přemýšlím, kdyby někdy byla Shelter 1 ve slevě, tak uvažuji teda, že bych si koupila a natočila bych i Shelter 1. Četla jsem už teda spoilery, který mi jedna z vás, faninek, dala, takže děkuji, ale ne, teď to nemyslím ve zlým, já fakt, mě to úplně nadchlo, úplně jsem si říkal, ježišmarja, už to chci, já to chci, ale ono je to tak drahý, ne, takže nemůžu kupovat. O, už to tady vypadá tak zvláštně, tak, že se stmívá, nebo já nevím. Máme tady dalšího králíka. Tak, sešereme si ho. Jinak tento díl teda nebude tak dlouhý, nevím, možná tak 15 minutek, že by měl. Uvidíme, jak to dopadne, jestli se něco stane, abych to nějak víc prodloužila, ale nemyslím si, že by se něco konkrétního mělo dít. A vlastně v budoucnu nebo v dalším díle mi řeknete, jestli budete chtít nějakou další sérii, nebo sérii, další díl z této série, nějakou takovou, jak to nazvat, hoňku. Za hledání map, já nevím, jak to nazvat. Prostě, o, tam byly jeleni. Jsem si jich ani nevšimla. Sakra, nějak se mi to tady škube, proč se mi to škube? O, no, tak teda, já tady přeskočila řeku. Tak teda mi řeknete, jestli chcete další díl, sakra, nebo to chcete ukončit, že bych se teda vrátila, ježišmarja, do mého... Ta písnička nějak blbne? No nevím, no prostě bych se vrátila do mého doupěte a ukázala bych vám, jak se to děje, co se děje vlastně dál, když chci další mláďátka, ale dál teda pak pokračovat nebudu a sakra, co se to děje s tou písničkou? Sakra, co to je za lagy? Co to dělá? To není počítačem, já vám garantuju, že to počítačem není. Proč mě zmizela písnička, žádný zvuk? Tak tady máme zpestření, no. Něco se prostě musí stát, ale tohle se mi fakt nelíbí. To nejde hrát. Teď, hele. Ne. Co to je? Tak, dámy a pánové, já nevím, co se děje, ale tady jsem chytla... O, ne, plocha. Ježíš, ne. Viděli jste moji plochu? Ježiš, ne, mě tam již teď blbne, teď...
mi chodí myš na druhou obrazovku a to já přesně nechci. Takže se mi to bude teď přepínat a vypínat a zapínat hru se mi opravdu znova nechce, takže to tady nějak takhle dobelháme, takže tím pádem se nám ten tahle ta část ještě víc zkrátí, protože pak se mi blbě ovládá vlastně doprava, protože vpravo mám další obrazovku. Kam půjdeme? My máme krásnou polární záři. Nádherný, jdeme k ní. Jdeme se tam podívat. Nevím, jak se tam dostaneme, ale nevím. Začalo se to nějak sekat, když kolem mě byly ty jeleni. Já nevím, jestli to je těma jelenama, jestli je to nějaký zabugovaný. Ale teď to jede zase úplně v pohodě. Takže nějaká zajímavá magie se tady stala. Trvíme koroptvičky, nebo co to je. To řve. Já si chytnu králíka, ten je lehčí. O, to je nádherná obloha. Noční obloha. Takže už víme pak, kde ukončíme naši část. Bude to u nádherné noční oblohy plné barviček, světýlek a polární záře. Tak tady vidíme, že se vracíme vlastně zpátky do zimní části, ale tam nechceme, tam jsme byli. Tak já nevím, nějak to otočíme a půjdeme trošku jinudy. Se tady nevyznám, protože tady jsem moc nechodila a neskoumala části. Je to tady pro mě neznámé, jedna velká neznámá oblast a máme saving, takže dobré znamení. Možná bychom stihli teda ještě jeden saving. A jak běží? Jak běží? Mě ten vítr za ušima. Naše rysí uši. O, zase jsme chytili králíka. Tak. Ten jazyček, jak já. Tak, tak, tak. Kam půjdeme? Já vůbec nevím. Nevím, kam se mám dostat, kudy. Poraďte. Aha, tak tady se nedostaneme. Tady je slepá ulička a prej skákat dolů nebude. Tady je kostroun. Aha, tak nejde vzít. Takový zvuk to udělalo, kdyby tady bylo moje mimi. A to jsem udělala asi já. Tak, necháme být kostru a slyšíme zase koruptvičky, jak to tady řve. A já bych chtěla teda najít buď toho mamuta, a nebo něco jiného a zajímavého, což nevím. A prostě někam půjdeme. Sakra, tady šutry! Tady zase neprojdu. Tam vidíme domov. Asi jo. Ten strom je domov, teď si to zase nepamatuju. Bože můj! A tady je led. Doufám, že nepraskne. Půjdeme radši pomalinku. Aby se neopakovalo to, co v šeltru paciček. Jo, jinak, vy jste se vlastně ptali, nebo ptali, já vám dala na výběr, jestli budete chtít druhou část s medvídkem. Tak ano, druhá část s medvídkem bude, já vám to tady říkám oficiálně, abyste věděli a teda hlasů, komentářů o tom bylo opravdu dost, až moc dost, takže nebojte, bude druhá část, jak odejdu s medvídkem a uvidíme, co se stane, já fakt nevím, takže budu taky s vámi překvapená, jenom tady je moje rozhodnutí, si to natočím, ale jo, říkám, že jo. Tak, vidíme, že něco vidí moje rysí matka, králíky. Tak co, králíku, chytnu tě? Ne. Uhne mi a já ho nebudu lovit. Ježiš. Už máme. Co toto? Jelene. Ty jsou samečkové. Má to růžky, parůžky. Že bych nějakýho chytla? Ne, mám malou energii. Tak to nedávám. On se mi tady zasekne a já ho nechytnu. Jak dejcha. Udejchaná.
No, no tak, sakra! Necháme jelínky být, necháme i moji obrazovku být, já to nechci přepínat. Proč to dělá? A tady to vypadá zajímavě, taková rokle nebo útes. Tak se tam půjdeme podívat, kam nás to zavede. Tady máme dalšího zajucha. O, tam bylo, že si můžu skočit na šutrák. Tady snad nejsou vlci, ne? Tak se radši nažerem. Pro lepší energii. Tak máme lepku. Jak tady vlastně můžu sbírat i ty lepky a různé divné věci, ale. Wow, to nechceme sbírat, to je na dlouho, na dlouho. A vypadá to, že jsme šli zase na konec cestičky, takže nevím, takže vypadá to, že to tady někde ukončíme. Já jdu někam na krásnou rozhlednu. Ale kudy? Kudy? Takže se kousek vrátíme a tam to teda ukončíme, no, já se omlouvám, že tady ten díl vlastně není tak záživný, no, ono už tady vážně není co jiného dělat a jedině, co můžete dělat, je buď poslouchat moje keci, nebo čumět, nebo je, jak to říct, blbý hraní. Oj, jak je to krásně rozmazané. Ne, a teď se mi nelíbí vlastně, jak mi ta myš jede na druhou stranu mé obrazovky, to mě tak deprimuje. A já se vlastně nemůžu otočit potom. To už jsem říkala, ale nevadí, já vám to zopakuju ještě jednou. Tak, o, ty hvězdičky jsou nádherný. Hvězdičky, hvězdičky. Nic. O, tam je to. Tam je to. Vypadá úžasně. Vypadá to na krásné zakončení hry, takže ještě jednou vám teda řeknu, nebo se vás zeptám, jestli chcete další díl, anebo jestli chcete ten díl vlastně poslední, ale s tím, že bych tam dotočila i ten konec, co se vlastně stane, když teda dojdu do toho doupěte. A vlastně je to taková ta nekonečná hra, furt ji můžete opakovat, ale máte jiný miminka a tedy a tedy. A vlastně pak máte ten rodokmen, to bych taky ukázala ke konci. No, takže moje postava si za chvilku lehne, už teď. A tak teda si tady můžeme užít krásného nebe, plné světel a rozloučit se, protože tu opravdu není co moc dělat. Takže doufám, že se vám tento díl líbil a uvidíme se teda u dalšího videa. Ahoj!